Na tohle jste všichni čekali. Jak mě uvidíte jako hovada. Ne. Fakt ne. Jenom proto tenhle vlog třeba, že... No. Jsem to chtěl. Hele, já ani nevím. Jo, aha. Jaký téma? Nechce se mi kurva do školy. Či. No, nechce se mi do školy, to se nechce nikomu. Je prasátko. To je asi normální. Ale řekl bych, že není normální, že moje babka vždycky, když tu ráno je, tak vždycky odejde. To není normální, co? Že by mi to vadilo. Je to celkem na hovno. Už nemám komu nadávat. To taky. A zase půjdu. Udělám tam možná random bloky cestou. Takže víte co, tohle video bude pokračovat venku. Jsme venku a pokračujeme dále. No. Je to tady hrozný. Je tady kurva vedro. Všude si kurva něco zpěvují ptáci. A mě to sere. Se mi zase rozvázala kurva boka. Že z nikdo nejde. Mě to celkem nasralo, že bych nemohl jít kurva sám. Další stůl.